V dalším díle dopravního seriálu se zaměříme na problém, kdy řidiči nerespektují tzv. Obecnou úpravu silničního provozu. To znamená, jsou to ustanovení silničního zákona, které dávají řidičům povinnost dodržovat například bezpečnostní vzdálenost při parkování a ponechat minimálně 5 metrů před přechodem pro chodce či přejezdem pro cyklisty. Bohužel tuto ustanovení řidiči nerespektují. V některých místech, kde se to často porušuje, jsme nechali nastříkat i vodorovné značení, které toto povinnost jakoby zdůrazňuje, a i přesto na těchto místech řidiči zastavují, ohrožují chodce a postavují se postihu, že budou odtaženi. Dalším problémem je nedodržování vzdálenosti při stání u křižovatek. Zákon hovoří, že v vzdálenosti kratší než 5 metrů od hranice křižovatky nesmí vozidla parkovat. Opět jsme místě, kde bylo umístěno vodorovné dopravní značení, aby toto povinnost řidičům připomněla i značka. Je to problém samozřejmě sídliští, kde je nedostatek parkovacích míst. My zde postihujeme právě tyto překážky silničního provozu. Místa, kde není ponechán průjezd, vozidla stojí na chodníku, brání zde, a nebo zajíždějí do zeleně. Jako jeden z mnoha příkladů, kdy na sídlištích si řidiči pletou parkoviště se zelení, je případ Jungmannovy ulice. Nechali jsme se instalovat technické zábrany, betonová svodidla, která zabraňují zajíždění mimo komunikaci, ale řidiči stejně nerespektují parkoviště a projíždí přes zeleň a přes chodník a parkují v nevhodných místech. Tyto vozidla samozřejmě budeme řešit a řidiči hrozí postih. Dalším špatným chováním je neponechání prostoru křižovatce či napředu prochodce v době, kdy se tváří kolony. Například zde na Gočárově třídě se v křižovatkách u Koruny a Bratislava řidiči v odpoledních hodinách zůstanou stát v křižovatkách, brání výjezdu nebo najetí této křižovatky, či stojí na přechodu pro chodce. Samozřejmě i toto zákon zakazuje. Pokud řidič nemůže za křivakou pokračovat dál, nesmí do křivaky najíždět. Další případy, řidiči si zapomínají na ustanovení obecné úpravy, je například přednost zprava na neoznačených křivatkách, to jsou příklady obchodních center, či v obytné a pěší zóně je zakázáno parkování mimo vyznačená parkoviště.